Američan Kevin Dahlgren, doživotně odsouzený za čtyřnásobnou vraždu, spáchal včera v podvečer sebevraždu. Zabil se ve věznici ve Valdicích na Jičínsku. To, že 25-letý cizinec zemřel bez cizího zavinění, předběžně potvrdili i vyšetřovatelé. Měl na svědomí brutální smrt svých brněnských příbuzných, u kterých bydlel. Psal se květen 2013, když Američan Kevin Dahlgren v Brně brutálně zavraždil sestřenici, jejího manžela a jejich dva syny. Podle znalců trpěl závažnou duševní poruchou. Byly to myšlenky, které ho pronásledovaly dlouhou dobu a kterými poměrně výrazně sám trpěl, kterým se snažil spírat. Byly to myšlenky, které ho nutily k zabíjení. Obžalovaný si tímto činem v podstatě řešil své osobní problémy se svým vlastním egem, se svými vlastními pocity. Dahlgren po činu založil požár, aby zahladil stopy a dal se na útěk. Muži zákona ho zadrželi až na letišti ve Washingtonu, odkud ho americká justice vydala do Česka. Tady nejde jenom o to, že zlikvidoval jednu rodinu, že opravdu vyvraždil a vlastně znemožnil pokračování této rodiny, ale že tady budou trvalé trpící, kterým budou ti lidé chybět. A za to se odsuzuje k výjimečnému trestu odnětí svobody na doživotí. Kevin Dahlgren si svůj doživotní trest odpikával tady ve Valdické věznici. Včera v podvečer se údajně oběsil na prostěradle. Včera večer došlo k úmrtí vězněné osoby ve věznici Valdice. Jednalo se o 25-letého cizince. Z prvotního šetření nebylo prokázáno cizí zavinění. Ke zjištění přesné příčiny smrti byla nařízena soudní pitva. Vyšetřování by mělo také prověřit, jestli neselhali dozorci. Nyní je případ šetření policie České republiky, generální inspekce bezpečnostních sborů i vězeňské služby České republiky. Dahlgrenův obhájce podal loni dovolání k nejvyššímu soudu, aby dosáhl buď mírnějšího trestu, anebo umístění do zabezpečovací detence. O dovolání Dahlgrena by měl soud rozhodnout i po jeho smrti. Pro televizi Barrandov, Bohuslav Štěpánek.